Zdár jak svině. Tak, je to tady. První jsem myslel, že nominovaný vůbec nebudu. Nakonec se to povedlo hned dvakrát. Jednou od Tomáše Jiskry, takže zdravím do Anglie. Ahoj. A hned další nominace proběhla od Lukáše Zemana, který to tam vypil v plném pracovním nasazení. Takže teďka je hra na mě. Jdu na to. Není na to si dát exůvku doma. Kurva, to mi to jde. Tak jo. Ty krávo. To jsem už dlouho nedělal. No nic. Takže tímto bych rád nominoval další 3 borce. A to Ben Kristoval, Robert Číp a Jaroslav Macháček. Peace.